Oblouk se nikdy nevyplatil, tohle jsme už předem věděli. Co pak má technologie obloukového reaktoru budoucnost? Nevím. No mám pravdu, Tony, nepokročili jsme s ním. No, 30 let. Skutečně? Mohl by se přetvařovat trochu líp, kdo ti to řekl by? Na tom nezáleží, ukaž mi Rowdy? To. Rowdy nebo Pepper, kdo jde? Chci to vidět.